Dobrý den, vítám vás ve Střední vinařské škole ve Vlaticích. Dneska jsme si pro vás připravili den školy a já vás zvu, pojďte ochutnat Střední vinařskou školu. Degustace vín, výstava kaktusů, prohlídka pálenice či možnost otestovat si své senzorické schopnosti, to vše a spoustu dalšího nabídl den školy ve Vlaticích. My jako vinařská škola už tradičně, si troufnu říct, protože děláme už čtvrtý ročník téhle akce, jsme si připravili den školy. Nazvali jsme to den školy. Není to den otevřených dveří, ten děláme samozřejmě taky, ale ten je primárně zaměřený pro osmáky, deváťáky, proto, aby si vybrali budoucí studium. Ten den školy je proto, abychom ukázali lidem vlastně, co vinařská škola všechno dělá, je. Takže taková ochutnávka vinařské školy. Je to akce pro absolventy, pro veltičáky nebo pro ty, kteří zaslechli, že existuje vinařská škola a zajímá je to. Takže taková akce pro širokou veřejnost. Můžete popsat jednotlivá stanoviště? Tak kdybych to vzal postupně, předpokládám, že asi na něco určitě zapomenu. Tak když to vezmu z centrální budovy, tak tady nahoře je vlastně certifikovaná agrolaboratoř, kde jednak naši žáci dělají vlastně odbornou praxi a zároveň je to certifikovaná laboratoř, kde škola můžeme dělat rozbory nejčastěji vína, moštu, ale i vodu a půdu pro zase širokou veřejnost, takže to je první středisko, které dneska můžete vidět. Je tam nachystaná vlastně ukázka senzorických zkoušek, které naše škola taky dělá pro naše žáky a pro veřejnost, kde si můžou vyzkoušet svoje čidla. To znamená, jestli mají v pořádku zrak, čich a chuť, jestli vlastně můžou do budoucna dělat someliéra profesionála. Takže to jsou takzvané senzorické zkoušky prvního stupně. To je všechno vlastně k vidění dneska v centrální budově. No a potom vlastně se můžeme projít po areálu, kde máme vlastně pálenici a moštárnu, co jsou dvě budovy na školním hospodářství, kde je k vidění samozřejmě technologie pálící vlastně technologie a potom moštovací technologie. Pak se dá přejít na druhou stranu, kde je vlastně výrobní sklep, kterému říkáme Venerie, a tam je vidět kompletní sklepní hospodářství, lze tam i ochutnat vlastně školní vína. A na všech těch střediscích, o kterých mluvím, samozřejmě se pohybují dneska žáci, ale i během roku, nejčastěji v rámci individuální praxe. Proč by se budoucí studenti měli přihlásit právě na vaši školu? No, protože jsme jedinečná škola, výjimečná škola. Můžu vás zrovna pozvat, protože za rok a půl budeme slavit 150. výročí, takže patříme i k jedním z nejstarších škol vůbec. A proč? Protože vinařství je krásný obor, který dneska, si troufnu říct, že jako jediný dynamicky se rozvíjející obor ze zemědělské výroby. Takže pokud mají rádi víno, mají vztah k přírodě, mají vztah k zemědělství a chtějí jezdit ve velkých černých autech, tak doporučuji vinařství vinohradnictví. Za poslední dva roky Střední vinařská škola ve Vlaticích zaznamenala velký progres počtu žáků, a to z 200 na téměř 300 žáků. Jak významnou roli hraje pro město Vlatice? Střední vinařská škola, která příští rok oslaví 150 let od svého založení, je jeden z atributů Vlatic jakožto hlavního města vína. Dneska je to jediná škola svého druhu v České republice. Město s ní velice úzce spolupracuje s ní základní škola, takže z tohoto pohledu my ve Vlaticích se jí chlubíme. Vycházející studenti nacházejí uplatnění nejen ve velkých vinařských podnicích či menších rodinných vinařstvích, ale také ve spoustě dalších oborů v oblasti agronomie. Jak se prezentovali na dní školy a jak využijí v budoucnu znalosti, no to jsme se zeptali budoucího vinaře Pavla Havlíka. Co je dneska tvým úkolem? Dneska je mým úkolem rozlívat víno, sem tam něco k tomu vínu i říct a udělat dobrý dojem na toho člověka, co dojde. Jak se ti líbí na škole? Moc, tím, že nějaké ty vinohrady máme doma, tak to pro mě byla jako první volba. Město Vlatice a Střední vinařská škola k sobě neodmyslitelně patří. Spolupráci mohou dokonce na podzim zhodnotit i návštěvníci Vlatic. Jak město Vlatice spolupracuje se školou? Tak je to na různých úrovních. Já už jsem zmínil třeba spolupráci základní školy a střední vinařské školy, kdy žáci základní školy chodí do laboratoří a seznamují se tady s tímto oborem a s touto školou. A případně i někteří se rozhodnou absolvovat, studovat tady na této škole.
Spolupracujeme i v dalších oblastech, ale hlavní spolupráce se odvíjí na poli folklorním, protože společně organizujeme největší vinařskou akci a řekl bych i folklorní akci ve Valticích, a to je Valtické vinobraní, které se koná tradičně první sobotu v měsíci říjnu. Teď po letech covidu bohužel byla ve velice omezeném rozsahu, ale letos se chystáme opravdu v té plné síle znovu ji uspořádat. Takže bych chtěl všechny pozvat první sobotu v říjnu do Valtic.